teď jsem řekla a jedu. No a jsem za to vděčná a chci teda jako poděkovat za tady ten krásný, za tuhle tu krásnou atmosféru, kterou tady děláte. A věřím, že až budou další ty gošárny, takže nepřijedu sama, ale přijedou se mnou moje sestra, mý známý a budu, nevím, jako asi to víc roz... Moc to asi už říkám tak, jak... Ale cítím to tam. Hujer. Švestičky. Cítím to tak, že to tak mám říct, tak jsem to tak prostě jako řekla. A takže děkuju moc. Jitka. Takže děkuji a přeji všem šťastný a veselý a do toho roku 20, ať všichni máme to nej od našeho stvořitele. Děkuju. Přátelé milí, včera tady byla řeč o tom, že moc krásně tady bylo řečeno, dokonce hned několikrát, že oddělenost takzvaného světa živých a světa, už nebudeme říkat mrtvých, budeme říkat zemřelých nebo oddělených. Já s tím rozuměl oddělených, a to je taky dobrý oddělených, ale oddělených taky není špatný. V podstatě máme oddělení odtělených. No, tak nebudu o tom za stolik žertovat. Prostě, že přirozeným způsobem my žijeme v tomto světě, ale velmi blízko je ta přítomnost takzvaně onoho světa. Zase nám napovídá ten jazyk, ta krása toho jazyka. A my máme domluvu, že Karel teď nám poví o své zkušenosti, o svém poznání, a ta přednáška je ve smyslu putování duší, prolínání světu a co se děje s duší po odchodu z těla. Můžeš to pojmout, jak to ucítíš, i v souladu s tím, o čem jsme už tady hovořili. Vítej, bratře, děkuju. Takže přátelé, jsem rád, že jsem zase se dostal ke slovu, i když v hlavě to nemám tak dobře srovnaný jako Igor, takže si musím vypomáhat tady naprosto nenápadnou osnovou. No, děkuju. Takže mohli bychom začít třeba tím, co nás čeká a co nás nemine. Většinou předtím uhýbáme, jak se dá, a potom zjišťujeme, že tím hůř pro nás. Rovnou bych se odstnul ve stavu, co prožívá ten odtělující se, čili co nás čeká za pár desetiletí nebo let. A je to popsané v různých zdrojích a docela je zajímavé, že si se ty zdroje od tibetské knihy mrtvých až po moderní popisy antroposofie, že se to všechno shoduje. Když člověk odchází, velice často je v agonii. Někdy to trvá hodiny, někdy dny. Neměli bychom ho z té agonie vytrhávat, protože jeho anděl strážce mu čte knihu jeho života. Nebo moderněji řečeno, promítá mu film jeho života. A tam ten odcházející rozpoznává jasně, co udělal špatně a co ne. Po agonii, nebo ještě k agonii možná, proč není dobrý vytrhávat někoho. Nevím, jestli už jsem to tu neříkal, můj přítel Robert Huneš, ředitel hospice z Prachatic,
Měl případ, kdy paní byla několik dní v agonii. Poslali pro její dceru, že maminka odchází. Dcera přijela a úduška tý starý paní, která odcházela, která byla v agonii, se svěřovala sestřičce, že její líto, že maminku zavrhla, protože ji nedokázala odpustit, že ji od dětství dala k babičce. Ale že vlastně tu maminku má ráda a že ji mrzí, že ji takhle zavrhla. A ta paní, která už byla asi 5 dní v agonii, tak najednou zavzlikala. To znamená, že i ty lidi v agonii mají chvíle naprosto jasný, kdy nás vnímají. Je proto velice důležitý, aby jsme u toho odcházejícího zachovávali určitou diskrétnost a platí to i třeba při odcházení doma, aby jsme ho obklopili klidem, harmonií, čili žádný hektický hovory, žádný vyřizování po mobilu, nějaký hádky a podobně, protože on to všechno může vnímat. On někdy čeká na tu poslední chvilku, až bude sám, protože strašně odcházet, když ho zavalujeme aurickýma vlnama, co nám to chceš udělat, zůstaň tu s námi, on potřebuje naprostý klid. Proto si můžeme všimnout, že často někdo zalituje, sotva jsem si odběhla udělat čaj, sotva jsem si odskočila, já to propásla a má to málem jako trauma, že ho nechala umřít samotnýho, jenže on chudák na to čekal, až vypadne. A toto je dobrý vědět. Podle průzkumu společnosti Cesty domů zhruba 75%, někdy i víc, z nás by si přálo umírat doma mezi svýma. Ve skutečnosti podobný poměr, 75% odchází buď v nemocnici nebo v nějakém ústavním ošetření. Je dobrý si uvědomit, co to obnáší. Když se odchází v nemocnici, tak samozřejmě personál podle pravidel lege artis, čili lékařských pravidel, co se všechno musí a nemí, tak nesmí, tak kolem toho odcházejícího kmitají odborníci, lékaři, sestřičky, laboranti, starají se o jeho EKG, EEG, CT, výměšky, krevní obraz, ale třeba nikoho nenapadne, že pod tou plachetkou je taky ten člověk, který má duši. A někdy by stačilo, kdyby se našel aspoň jeden člověk, který by mu úplně v obyčejně pověděl, něco se vám přihodilo se srdíčkem nebo tak něco, museli jsme vás odvést, jistě to bylo v té houkající sanice nepříjemný, teďko vás třeba ještě hodinku potrápíme, protože potřebujeme vědět, jak jste na tom. Takže mějte s námi trpělivost a třeba za hodinku, za dvě, až vás vyšetříme, tak a říct něco hezkýho, tak půjdete třeba na pokoj, kde je sympatický pán, i když to třeba tak nebude, nebo kde budete mít výhled do zeleně, kde budete na sluníčku, prostě cokoliv povzbudivého, teplého, lidského, protože to je někdy léčivější, než zjišťovat, kolik má červených krvinek, nebo jak dopadnul rentgen. A právě ten institucionální model odcházení je pořád rozšířenější, i když už dneska se naštěstí v paliativní medicíně apeluje na to, aby člověk mohl odcházet doma. A palio znamená růžka, čili paliativní medicína je krásný obor, už se to začíná i přednášet na medicíně, kdy v tom terminálním stádiu, kdy už je to antefinem, čili krátce před odchodem, se upustí od té tvrdé medicínské praxe, klidně mu dopřejeme to, co měl rád. Frťana nebo deci červeného, nebo slepičí polívku, i když
i když nesmí, prostě už je to jedno, tak proč bychom mu nespříjemnili alespoň po téhle stránce ty poslední chvíle. Takže je někdy příjemný se setkávat i s tím, že i moderní medicína se malinko někdy humanizuje, že se upouští od toho striktního materialistického pojetí, který panovalo hodně v komunismu, ale do jisté míry na celém světě. Tak to byla první odbočka. Při tom panorámatu je třeba, když ho ten odcházející prožívá v době agonie, nezahrnovat ho právě tou hysterií, protože když ho z toho vytrhneme, tak on by potřeboval si prožít celý život jenom v rychlosti, aby si pak pro Kamaloku, čili očistec, vytyčil takový body, kde chyboval a co je třeba si pořádně uvědomit. Takže ta naše hysterie je někdy až zločin, protože ten člověk potom neprožije pořádně Kamaloku, čili nevezme si správný předsevzetí pro další inkarnaci, který se pak projevují jako ten tichý hlas svědomí a poškodíme třeba do jisté míry i jeho další život. Velice důležitý je si uvědomovat, že odcházejícím i těm odtěleným, já nemám rád to slovo mrtvý, protože mrtvý je pouze materialismus, ale nikdy ne duše, když je zahrnujeme výčitkama, to je jako když po nich házíme kamením. Musíme si uvědomit, že ten odcházející i ten odtělený už je vůči našim myšlenkám naprosto bezbraný. Když nám tady někdo něco vytkne, tak se s ním můžeme pohádat, můžeme se obhájit, můžeme se poprat, prostě nějak to obrátit ve svůj prospěch. Kdežto ten odtělený je naprosto bezbraný, takže naše výčitky ho kamenujou úplně surově, zbaběli a on s tím nic nemůže udělat. Proto se vždycky říkávalo o mrtvých jen dobře. Mělo to hluboký význam, protože ještě před pár staletíma se tyhle věci znaly. Tak jako třeba ještě o reinkarnaci je ve slovanských kronikách ještě z 11. století jsou zmínky jako o samozřejmé věci, což se taky téměř zamlčuje. A když přejdu zase do odbočky k reinkarnaci, kolik úžasných osobností se o tom zmiňovalo. Od Platona, Pythagora, třeba přes Shakespeara, Goethe, přes Masaryka až po Václava Havla. Jenže životopisci to patrně považují za jakousi drobnou úchylku těch velikánů, tak aby jim neuškodili, tak to o nich radši nenapíšou. Třeba když se Masaryka ptali ještě jako profesora před první světovou válkou ve Dřívkovicích u Náchoda, pane profesore, co říkáte reinkarnaci, tak odpověděl s logikou a samozřejmostí sobě vlastní, jelikož naše vlastnosti nelze vysvětlit pouze dědičností, je reinkarnace samozřejmostí. A bylo by argumentováno jednoduše, logicky, žádný fanatismus u toho. To je taky velice dobrý vědět, že nikoho nemáme na víru fanaticky přesvědčovat. Fanatismus znamená, že té ideje se zmocnilo naše ego. A zrovna tak, když někdo odchází, tak je velice surový zneužívat svého postavení, že já můžu mluvit, já můžu mu něco vyčítat, tak zneužívat ho a přivádět ho na víru. Svatý Augustin řekl, jestliže někdo dospěje k přesvědčení, že Bůh není, pak je povinen toto přesvědčení hájit. Čili dokud se nás někdo neptá,
dokud nemá pochybnosti, tak je to jeho přesvědčení a jeho osobní svoboda. Něco jiného je, když jsou lidi vnímaví, jako třeba tady ta nástovka, a když po něčem chtějí sami sáhnout. Takže není dobrý toho odcházejícího zahrnovat jakýmkoliv duševním nepohodlím. Zrovna tak bychom měli vědět, že ten odcházející někdy potřebuje bilancovat sám v sobě a potřebuje klid a samotu. A někdy naopak potřebuje se svěřovat. Čili my mu můžeme ve své duši dát prostor, aby se nám svěřoval. A u někoho se tyto chvíle střídají. Je dobrý si toto vědět a snažit se to vypozorovat. Byl třeba příklad, takhle, kdysi medicína ještě před pár desetiletíma vyloženě varovala, že odcházejícím třeba onkologicky nemocným se nemá oznamovat, že zemřou. Někomu, kdo o smrti nechce nic slyšet, tak samozřejmě nebudeme mu vnucovat, máš rakovinu, počkej do 3 měsíců, budeš na prkně, to by bylo surový. Ale je řada citlivějších lidí, kteří to potřebují vědět. Byl třeba příklad, kdy paní, když se dozvěděla, že jí zbývají už pár týdnů, tak potřebovala ještě zavařit svých 30 sklenic švestek, jako obyčejně, potřebovala sklidit česnek, jako obyčejně, a je dobrý, když ty partneři, když třeba jeden z manželů odchází, tak když se snaží si o tom úplně v klidu promluvit. Byl případ v jednom ústavu sociální péče, v našem teda, kde pan odcházel na rakovinu, ale měl ohledy na svou manželku, tak jí to neřekl, když byla u něj na návštěvách. Ona se to dozvěděla od lékařů, ale nevěděla, že on to ví, takže ona byla ohleduplná na něj. A oba věděli, ale najednou ty lidi, kteří se celý život měli rádi, tak veškerá komunikace mezi nima ustala, protože to byl balvan, leželo to mezi nima a nedokázali se otevřeně o tom domluvit. Až teprve, když přišli na jiné oddělení, tak osvícená pečovatelka, a ty jsou někdy sestřičky a pečovatelky vcítivější než odborní lékaři, tak pečovatelka docela jednoduše jim to řekla, takže před jeho odchodem si padli do náručí, alespoň mentálně. Tak někdy je lepší poslouchat i ty dívky pečovatelky, zrovna tak při oznamování úmrtí. Doktor vám to třeba někde oznámí na chodbě v běhu přes rameno, což je surový a nehumánní. Na to jsou lepší sestřičky, které poskytnou i třeba určitou útěchu. Někdy těm pozůstalým stačí jenom vědět, co naposledy ten člověk říkal, co je, co pil, protože to je poslední vzpomínka a oni se toho potřebují nějak přichytit. Takže někdy právě ten pomocný personál má mnohem víc, řekněme, té zdravé intuice, té pravé mozkové hemisféry, než studený lékaři, při vší úctě k ním, protože bez nich by to často taky nebylo v pořádku. To jsem se zase ztratil. Takže po tom panoramatu záleží, jestli byl člověk takzvaně věřící, nebo jestli alespoň připouštěl posmrtný život.
ty, kteří to nepřipouštěli, tak se, když to řeknu ošklivě, plandají úplně bezprizorně, nevědí, co se s nima děje. Třeba se potulujou po svým bývalým okolí, mluví na svý blízký a nechápou, že ty nereagujou. Snaží se uchopit třeba hrneček, ale nemají hmotu a ruka jim tím prochází. Snaží se někoho obejmout a ten o tom neví. Je to, tohleto už je předzvěst toho pekla, který si děláme sami. Trpějí už tímhle. Proto je velice dobrý, když už nemáme nějaký posmrtný obřady nebo jejich možnost, tak úplně jednoduše jim vysvětlit, že už tady nejsou, že patří tam a že je čeká další program vývoje, aby se tady nezdržovali nebo jakkoliv. I při tom takzvaném předčítání odtěleným je to úžasná, řekněme, disciplína nebo možnost, kdy tomu člověku, pokud byl vnímavější pro vyšší hodnoty, tak přečítáme něco, čemu bude rozumět a co ho správně nasměruje. Dejme tomu třeba začátek Janova evangelia, těch prvních pět veršů. Na počátku bylo slovo, a tedy to všichni známe, nebo nějakou průpověď Rudolfa Steinera nebo něco podobného. Při tom předčítání si toho zemřelého co nejživěji představujeme. Vybavujeme si třeba, jak jsme seděli vedle sebe v hezkém rozhovoru v nějaké krásné klíčové situaci a že třeba sedí vedle nás a chvilku počkáme a najednou můžeme mít jistotu, že naslouchá, že je tady. A pak naprosto klidně začneme předčítat. Bez toho truchlivého trnutí, že je tady jeho duch někoho. To je dost takový zavádějící termín, že jsme se setkali s duchem někoho. To je on sám, ten člověk, který zrovna nemá tělo. Takže jaký pak duch někoho? To je takový trošku zavánějící spiritismem. K tomu se ještě dostaneme. A takže naprosto klidně mu předčítáme, přičemž on může zachytit pouze to, co sami prožijeme. Čili když to aspoň trošičku prožijeme při tom soustředění na něho, tak mu to může dát obrovskou spruhu. Musíme vědět, že tam už žádný další hodnoty nemůžou načerpat. My jsme pro ně ta kniha, která je může poučovat o tom, kde jsou. A další možnosti našeho poučení je, pokud před spaním nebo prostě večer se zabýváme něčím skutečně cenným. A když se nám podaří v tom usnout, což je vždycky důležitý, aby se nám podařilo usínat, pokud možno aspoň trošku v harmonii, ne v nějakým hádáním se, jak to někomu nandám. Tak když usneme v harmonii, tak v době našeho hlubokého bezesného spánku z nás ten náš blízký zemřelý může čerpat. Platí tady to, že ty odtělený můžou čerpat posilu pouze od těch, který znali, se kterýma měli nějaký užší osobní kontakt. A pokud za někoho takhle pracujeme, tak platí, že by to mělo být vždycky jenom za jednoho, aby jsme si ho dokázali dobře představit. Ti, kteří nepřijímali, prosím. Na tohle to existuje spousta výzkumů a existuje strašně krásná knížka od Mindela Koma. A já jsem umírala dvojče mého manžela
A já jsem za ním poslala, bylo dlouhou dobu v komatu, já jsem za ním poslala jeho ženu a právě v té knize se popisuje hodně věcí, je tam strašně důležitá věc, kterou já jsem řekla tý švagrový, aby ho vzala za ruku. Ona tam byla 3 hodiny a říkala, že když s ním byla sama a povídala, jak vy říkáte, tak normálně jako měla pocit, samozřejmě to byl pocit, on jí nestiskl tu ruku, ale měla pocit, že prostě tam je kontakt. Přišla sestra, tlak, já nevím, něco s ním, a kontakt okamžitě přestal. Čili, že nejen, jak vy říkáte, vy, že teda se tam vlastně propojuje ta duševní stránka, ale tam je strašně zajímavé, že tam se vlastně propojuje ta energetická stránka až na té materiální stránce, že ona opravdu, ona byla taková, nebo ona je taková velmi strohá a telefonovala mi, plakala a říkala, kdybych to věděla, tak se mu seděla u lůžka. Takže to, co vy říkáte, je to absolutně nejcennější, co tomu člověku můžeme dát. Ti, kteří nevěřili v posmrtný život, tak se plandají v nějakém okolí, buď kde byli, anebo pokud měli nějakou silnou závislost, tak, a to se moc neví, tak se dostávají do prostředí, aby ty svoje zlozvyky nebo vážně mohli dál uspokojovat. Proto třeba takový nevěstince jsou plný odcelených přisávačů. Ty páry o tom vůbec netušejí, kolik u sebe mají neukojených duší zemřelých, který, protože sami nemají tělo, tak potřebují se nějak na té astralitě, na tom vášnivém prožívání přisávat. Zrovna tak herny, bary, hospody, tam je... Nebo i sportovní utkání, toho hulákání fanoušků. A tam je právě spousta těch zemřelejch, kteří už nemůžou se toho zúčastnit ve fyzickém světě, ale ještě neprošli tou očistou kamaloky, čili očistce. Takže se tam uspokojují aspoň takhle skrze ty takzvaně živí, čili vtělený. Je to někdy, aspoň jasnovidci to popisují, že je to až tristní vidět, kolik se tam přeživuje lidí, teda zemřelých. Může nám to pomoct pochopit třeba, když polepšený alkoholík, který měl nejlepší předsevzetí s tím přestat, třeba ji podstoupil léčbu. A sotva jde kolem hospody, už je tam a už se rozjede znova. Protože ty elementálové, ty přisávači, jsou zase okolo něj a je to prostě silnější než on a je to zase ve starých kolejích. Proto je někdy tak obtížný se z těch svých opravdu žitých zlozvyků se z toho dostávat. A to už ten člověk je spíš pro nás pacient, než nějaký zloduch. Jednu perličku říkala mi kamarádka Anka Rysová, fotografka, že ví o případu, kdy pan z hospody většinou netrefil a třeba padnul na prahu svýho domu a nastydnul a pořád ho museli nějak dopravovat. A jeho paní dostala nápad, protože bydleli jenom asi pár desítek metrů od hospody, tak vysázela alej smrků s těma pichlavejma jehličkama. Takže on nemohl zbloudit a musel dojít až domů. Můžu se taky něco zeptat, jak je to třeba se zvířaty? Když se zvířaty, mě třeba odcházel pejsek a já jsem to taky jako hodně těžce nesla. A on mi pak odešel v nemocnici. A teď chápu, že odešel z toho důvodu, že aby proto měl prostor. Já jsem ho hodně držela. Když si pak třeba říct, jak to je třeba u těch zvířat. Jak oni to... Tohle jsou duše. Pak třeba, jestli bych mohl Zvíře většinou odchází do té svojí skupinové duše, protože nemá individualitu, ale některé zvířata, které hlavně třeba psi nebo i koně,
který stykem s člověkem trošku nasáli nějakých vlastností, tak vlastně po uhynutí nebo po smrti trošku obohacují tu skupinovou duši a můžou i, pokud opravdu nějaký pes k nám lnul, tak může ta jeho malinká individualita se u nás narodit znova. Vím konkrétní příklad. Jedny zdravotní sestry z Bulovky, která měla svého oblíbeného koně ve stáji. Byl nemocný, tak ho léčila, dávala mu injekce, hladila ho, chodila na ním denně. Potom koně převezli až do Karlových Varů z Prahy, kde je nějaký zařízení pro umírání koní. Ona tam za ním denně jezdila do Karlových Varů a ještě se spolu těšili. A když kůň pak umřel, nejstrašnější slovo je chcípnout. Ani uhynout. Pro mě zvíře odchází, umírá. Takže když kůň umřel, tak ona věděla, že po sobě dál toužej. Takže jednou se jí zdál sen. Zatoužila mít aspoň štěně. A zdál se jí sen, až si půjde zítra vybrat z pěti štěnat, tak ať si vybere to s nějakou bílou pacinkou nebo lišinkou. Tak si ho vybrala. A já jsem k ním, tohle, co říkám, to jsem tehdy vůbec nevěděl. Když jsem k ním přišel na návštěvu, tak to už byl ten pes veliký. A když vběh do toho pokoje, tak on měl konský držení hlavy, konský cval, až jsem svý kamarádce říkal, hele, ten pes je jako kůň. To jsem v životě neviděl, aby i byl krásně hnědej a obrovskou hlavu, i to držení uší. A říkám, hele, ten pes je jako kůň. A paní majitelka to zaslechla, tak mi to začala vykládat. Takže koně doma mít v paneláku nemohla, v kobylisích. Tak aspoň se jí vtělil takhle individualizovaný kůň, protože se měli rádi. A formou snu se jí sdělilo, ať si vybere toho jediného, kdo má nějakou bílou lisinku. Krásný film Psí poslání a tam je to nádherně natočený, že to takhle je. Tak ještě k tomu, vlastně k tématu, který bychom tady měli aspoň malinko probrat, k tomu kontaktu s odtělenýma. Oni můžou někdy postřehnout nějakou těžkou situaci, která nám hrozí. Můžou nám dát určitý varování nebo i napomenutí formou snu. Takže všelijaký ty věštecký sny můžou být, nelze říct, že by byly vždycky, ale můžou být právě od nich, protože jim na nás záleží a tak nějakým způsobem nám dají vědět. Zrovna tak můžou nás v něčem v noci poučovat, pokud byli trošku vyspělejší a při našem probuzení, pokud hned po probuzení se nám nerozběhnou, jako většinou to bývá myšlenky, co dneska musím dělat a tak. Čili pokud ještě necháme se malinko v klidu, tak ta první třeba i nenápadná myšlenka, určitý poznání věci, které jsme předtím neměli, tak může být od nich. Ale je to velice lehký a nenápadný a připadá nám to jako naše myšlenka. To nevíme v tu chvíli, že nám to někdo blízký tam odtud sdělil, ale je to naše myšlenka, naše poznání něčeho, vhled do něčeho, co jsme předtím neznali. A tak se můžeme spolehnout, že nám někdo pomohl. A jinak ten kontakt se zemřelejma, někdy se
lze uchýlit ke spiritismu. Ale když to řeknu úplně natvrdo a na začátek, tak celý spiritismus je jediný velký klam a omyl. Protože to médium, který v době toho tranzu nemá kontrolu svého bdělýho já, tak neví, kdo se skrz něj projevuje. Čili můžou to být různý nezbedný inteligence, různý zlomyslníci, kteří si tropí žerty, larvy některé bytostí, nebo i astrální tělo těch, kteří právě spí. A tak je to naprosto nespolehlivý, přičemž někdy to médium se domnívá, že dostalo obzvláštní dar. Někteří jsou na to až velice pyšní. A ono to, samozřejmě, že to funguje, že něco jim píše, nějaké sdělení nebo podobně, ale je dobrý vědět, že pokud to je přijatý v utlumeném vědomí, tak to není nikdy spolehlivý. Není to nikdy bděle překontrolovaný. Existují samozřejmě i sdělení v plné bdělosti, při plném vědomí, s normálním napojením myslí dvou lidí, třeba toho z onoho světa a našeho, to je ale něco úplně jiného. A k tomu ještě takhle, medijně byly získané různé texty, vypadalo to velice zvláštně, bizarně a někdy je to diktovaný i pouze tím eterickým dvojníkem toho zemřelého. My víme, že každý z nás máme ještě takzvané eterické tělo, čili oživující nebo tělo našich vlastností, který oživuje naši fyzickou schránu, ale zároveň je nositelem našich vlastností dobrých i nedobrých. Po smrti fyzického těla to eterické tělo ještě nějaký čas funguje, než se rozpadne. A může to být velký zdroj klamu, že někdy právě to eterické tělo je na různých seancích považovaný za skutečně toho zemřelého. To eterické tělo nese stopy i minulých inkarnací nebo třeba z mládí toho člověka, takže když dejme tomu někde vyvolají tohohle dvojníka eterického, tak jim třeba říká omily, který ten jeho nositel měl v době mládí. Mám s tím i zkušenosti, když jsme takzvaně vyvolávali duchy, když mě bylo 20, takže k nám se dostávali právě tyhle pouze ty dvojníci, takže kdo byl v mládí ateista, tak když jsme se ho zeptali, jestli existuje Bůh, tak to odpovědělo, že neexistuje. Když jsme se ho zeptali, jestli existuje posmrtný život, tak ten dvojník nám odpověděl, že neexistuje. Čili je to někdy zdroj velikých omylů a o tomhle je na nejvíc dobrý vědět, že nemáme naletět na všechno, co se mimořádným způsobem dostalo k někomu. Ti eterický dvojníci někdy právě proto, protože nesou rysy i schopnosti, vlastnosti toho bývalého majitele, tak u silnějších osobností přetrvávají i dost dlouho. Možná pamatujete, před pár desetiletíma byl veliký světový humbuk, že Viktor Hugo nadiktoval snad 30 nebo 40 knížek z onoho světa. Vydávalo se to ve velikých nákladech, ale potom ty, co to hltali, tak pak zjistili, že jsou tam slovní obraty myšlenky Viktora Huga, jeho způsob vyjadřování. Ale i ta dlouhá knížka nešla od někud nikam. Nebyla tam žádná dějová linka, žádná zápletka, na konci žádný rozuzlení, žádná katarze. Prostě
blábol za použití Igova způsobu vyjadřování. Takže pak teprve pár lidí pochopilo, že to je od jeho éterického dvojníka. Takhle se pořídilo dost různých materiálů, který se vydávali za něco senzačního. Kromě toho existují i naprosto věrohodné sdělení. O tom ví velice dobře Igor z jeho amerických zdrojů. Třeba autor je uváděný jako Javier nebo Xavier. Dokonce Igor má k tomu film. Je to film, který... Náš domov, náš domov. Překvapilo mi, když mi Igor ten film poslal, tak já to, podle čeho je ten film dělaný, to jsem opisoval v textu. Protože tato sdělení skutečně spolehlivě přijatá před pár desetiletíma v Jižní Americe, tak to se ilegálně ještě za komunistů přeložilo do češtiny a pak různý podvratný živly jako funk to ilegálně opisovali s kopiema. Takže mám ještě, a mám to i v počítači, právě sdělení těch duší, který tam prožívají tyhle ty příběhy Kamaloky. Popisují to velice barvitě, jak se tam třeba bývalí nepřátelé ze země, jak se tam porvou mezi sebou, jak tam karbaníci hrajou desetiletí karban do zblbnutí. A i další hrůzy, jak to vypadá v Kamalotce. Takže to mám v počítači, pokud byste někdo o to měl zájem, stačí, když mi dáte mailovou adresu a rád pošlu, pro mě je to pár vteřin odťuknout. A pak mám, a to je, řekl bych, ještě unikátnější, text, který obdržela jedna velice probuzená dáma před pár desetiletíma od svého, nebo sdělení od svého zemřelého manžela. A protože oba byli velice čistí, tak on popisuje, jak to tam je pro ty čistý, pokročilý duše. A trošku to rozbouralo mou představu nebo otázku. Já jsem si říkal, ty svatý nebo ty dokonalý, co tam teda asi dělají, jestli ta blaženost není až nudná. A ono ne. Tam je tolik činností, tolik tvůrčí práce, právě ty pomoci těm méně pokročilým bytostem. A je to překrásný text, kde můžeme nahlídnout, jak to funguje právě ve světech těchto pokročilejších bytostí, kdy třeba se můžou i setkat, pokud měli nějakého duchovního mistra tady, který ho neznali, který už byl třeba dávno zemřelej, tak i s ním se můžou setkat. Můžou se setkat se spoustou svých idolů, pokud tam jsou. Takže je to překrásný období a opět bylo mi to dáno na počítač, takže kdo chcete, můžu vám to samozřejmě zadarmo přeposlat. Stačí si napsat. Čili můžete mít to smutný, co jsme říkali prvé, i to radostný, úlevný. Kdokoliv mi dáte mail, tak to můžu, protože jsou to texty, které nevyšly a asi hned tak nevídou. Pochybuju, že by některý nakladatel, snad kromě Jakuba Hlaváčka, byl natolik osvícený, aby riskoval, že ho kritici strhají. A takže to jsou popisy stavu, jak to funguje tam. Někdy považujeme za jakousi chybu, že nevíme, jak jsme na tom byli minule. Ale už kdysi se říkalo, že
po smrti se napijeme z řeky zapomnění lété. A prozřetelnost to zařídila velice moudře. Protože když by jsme znali minulý inkarnace, tak dejme tomu matka, která by měla dvě děti, jednoho světce nebo krále a druhého zločince, tak by diferencovala ve své přízni. A někdy ten zločinec právě potřebuje mnohem víc té mateřské lásky než ten světec. Zrovna tak, když by dva nepřátelé věděli o sobě, co si provedli, tak by se mlátili, že by to nebralo konce. Zloby, pomsty by nebraly konce. Proto je velice milosrdný, že se napijeme z řeky zapomnění lété. Vím, že jsou různý pokusy o inkarnační regrese. Ono je to lákavý, zajímavý, je to taková duchovní romantika, někam se dostat do minula. Pokud už vůbec bychom se do toho minula dostali, protože často je to sklouznutí po úplně jiné stopě, nebo je to oživení našeho podvědomí, co si přejeme, takže se to projeví. Takže pokud už by to bylo věrohodné, tak je to trošku podtrh na prozřetelnost. Dejme tomu, že jsem někoho minule okrad a letos, čili v tomhle vtělení, bych mu to měl vrátit. Ale měl bych mu to vrátit z dobroty svého srdce, ze vztahu k němu, třeba ze soucitu s jeho stavem, čili mělo by to ve mně uzrát, abych mu s tím oplaceným darem dal taky kus nějaký hodnoty, kus svého srdce. Když se dozvím v inkarnační regresi, že jsem ho okrad, tak vyberu úspory, šup tady máš a mám tě z krku. Houby, nemám ho z krku, protože to bylo jenom automaticky. To byl jenom schematický příklad, kam ta inkarnační regrese může vést, když se to zmechanizuje, zautomatizuje a nemáme tu výchovnou lekci. Říkám, pokud už nejsme obětí nějakého omylu. Vím, že, nevím, jestli už jsem to o Martě Foučkovi neříkal tady jednou, Marta Foučková, když měla kdysi před 30 lety to období, kdy vracela do minula, tak jednou, když jsme seděli, tak ona říkala, odkud jste, to jsme se ještě vykali, já říkám z Mirotic, a tak, a malujete, v Miroticích byl Aleš, víte, a malujete, já říkám, no v dětství jsem maloval, no tak to jste Aleš, a máte rád pivo, no to jo, no tak vidíte, tak to jste Aleš, a v tu ránu jste, jsem byl Mikuláš Aleš, takže jsem pochopil, jak snadno je někdy obsazovat, a všimněte si, ty, co vykládají o minulých životech, tak mají samý světce, krále, ale nikdo vám neřekne, že jste byl obyčejný rolník, nebo obyčejný asketa, nebo obyčejný magor, nebo cokoliv. A jsou to samý úžasný inkarnace. Já znám osobně vtěleného Shakespeara, Goethea, Tutanchamona, Ctirada a Šárku. Ježíšu tu běhalo několik, Drtikolu tu běhalo několik, Steinerů tu běhá nejméně 5, český, německý, nizozemský. Pak tu byly taky dvě kněžně Libuše, pak si běli do vlasu, která je z nich je ta pravá. Takže někdy je to až tristní a groteskní, co se s tím všechno nadělá. A je dobrý někdy ctít to, že nám to bylo zastřené. Může se nám přihodit, že v určité křižovatkové situaci je nám, aniž bychom se o to snažili, malinko poodhrnutý cíp z minula. Něco, jako tady úžasně vykládal Igor. Třeba, já nevím, jestli můžu být příliš osobní,
Když jsem lez do jednoho vztahu, kde jsem věděl, že to není v pořádku, že bude trpět někdo třetí. A když ono to bylo tak sladký, nešlo uhnout. A jednou večer jsem právě prosil Krista o pomoc, co mám dělat. Byl jsem sám ze sebe zoufalý až k pláči. A pak došlo k tomu, že se mi poodhrnul cíp z nějaký dávný inkarnace, z čeho ten vztah pocházel. Byl to nějaký dávný národek nebo kmen, který měl zvláštní zvyk. Měli tam takový pískovcový pahorek, naprosto hlej, bez zeleně, a až na vrcholu, na špici, byl takový altán s tou orientální střížkou takhle, a asi do výše metru bylo takový prkený bednění a díky. Uprostřed toho altánu bylo překrásný načenčení svatební lože. Tam měli trávit svou první noc novomanželé nebo budoucím novomanželé. Ve vší posvátnosti při vědomí posvátnosti tohoto aktu. A na úpatí toho kopečku byl svatební průvod, nebo doprovázeli ty dva, ten pár, jejich blízký z té komunity nebo z té vesnice, a doprovázeli je k tomu vytouženému prožitku. Ale najednou byl z nějakého křubíčka ten průvod přepadený několika chlapama a ty unesli nevěstu. Ty dva, kteří se těšili, že konečně budou svoji, tak už se v té inkarnaci nikdy nepotkali. Až do smrti po sobě navzájem toužili. Takže nebylo možné se znovu nesetkat a nebylo možné nevyplnit tu tehdejší touhu. Říkám to i z toho důvodu, že ono je krásný být ctnostný, ale jak říkal svatý Augustin, Pane Bože, prosím, dej mi čistotu, ale teď ještě ne. Vůbec nenabádám k nějakému lehkovážnému navazování kdejakých kontaktů, proto s tím moc do světa nejdu, ale tady se to dá říct, protože to předpokládá určitou zodpovědnost a nezapadnout do toho, jak je v některých duchovních kruzích, kde který vztah říkat, tady je něco z minula. Ono to zní úžasně a je to alibi, kterým si zdůvodním kde co. I když na někoho mám vztek, tak si ty, já říkám duchovnosti, řeknu, no jo, on mě určitě v minulém životě ublížil, takže tímhle se dá zalibizovat úplně všechno. To je dobrý vědět a dávat si na tom pozor, aby jsme semhle nesklouzli. Ale někdy, právě tím jsem začal, někdy, když pečlivě, pokorně poprosíme, tak buď formou živýho snu, anebo takový tý bleskový vize těsně před usnutím nám může být napovězeno, jak ta naše těžká situace vznikla. Ještě jednu cizí informaci. Jeden kdysi známý bylinkář, nebudu Pepu Zentricha jmenovat, my, když jsme se setkali tak poprvé, tak jsme se 3 hodiny skládali poklony a bylo to takový žvatlání o ničem. A mě už bylo líto, měli jsme se už rozejít a furt nic. Tak nakonec jsem se trošku uvnitřnil a říkám mu, to jsme si ještě vykali, a pane Zentrich, jak se máte opravdu? A on najednou se rozklepal, rozbrečel
a říkal, že je úplně na dně, že jeho žena ho strašně týrá, že kromě odpírání manželských povinností, nebo, tak že i na něj píše anonymy, že ho chce úplně zdiskreditovat, zničit. To byla bývalá žena nebo současná? To myslím vážně tu otázku. Co to bylo? To byla současná žena nebo bývalá žena? Současná. Současná. A právě jemu, když nejvíc trpěl a prosil Krista o pomoc, tak bylo napovězeno bleskovým poznáním z minula. On byl inkvizitor a odsuzoval nevinné děvčata jako čarodejnice k trestu smrti. A v tom momentu, co mu byl ukázaný, tak on byl za nějakým tím řečnickým, na nějakém tom předním místě jako soudce a měl před sebou nevinnou dívku. Věděl, že je nevinná, ale taky věděl, že když ji označí za čarodejnici a pošle na hranici, takže on postoupí v té církevní hierarchii. Takže tam končila ta jeho vize, takhle odveďte ji, a když ji odváděli, tak ona se na něj ještě mezi dveřma otočila a vzkřikla na něj, řeknu to doslovně, počkej ty svině, já si tě najdu. Takže si ho našli. Takže někdy to... Já teda vůbec nevím, čemu se směje. Vůbec jsem nepochopil, že... Měl se ženy hlavně. Mě je z toho musí. Ještě neví, co si čeká. Kdo si počká, ten se vyčká. No to tak jenom vypadá. No to se neunáte. Pojď, počkej, nebo to. Ne, neprojektuj svojí. Pardon, omlouvám se. Ne, to je v pořádku. Já zjišťuju, že by bylo obtížné se s tebou názorově utkat, protože ty jsi tak úžasně pohotovej. S tebou nesouhlasím. Zase ta pohotovost. Ty jsi zase hluboký, bratře. Hloubka nemusí mít rychlost. Mě mnohdy rychlé, mělkým může být. Já jsem někdy tak hluboký, že někdy ani nevylezu. To jsem znal jednoho, když jsme dělali v mých asi 25 skupinový meditace, tak vždycky usnul a pak říkal, já jsem byl tak hluboko. Takže vlastně končíme, že jo? Ne, naopak, že bych ti nechtěl přetrhnout nit. Takže to byl hodně silný případ, hodně silná ukázka té karmické provázanosti, no, no. Že i když takzvaně dostáváme a je z tohohle cesta ven, cesta přijetí, cesta prosby o odpuštění, ano, a možná asi by se slušelo zkusit poprosit do vysvětlit. Tady právě jediná možnost je naprostý odpuštění. Dá se k němu dojít i logicky, protože každý jsme něco prováděli. Jinak bychom tady nebyli. To, že do toho nevidíme, co jsme prováděli, to je druhá věc. Někdy je v takzvaných duchovních kruzích v uvozovkách krásný zvyk, když někoho něco postihne, tak hned si přihřívat svou polívčičku, to má za to. A co pak on asi provedl? No, to muselo být něco hroznýho. Jenomže ten, kdo trpí, ať už nemocí, úrazem, ten už, když si se říkalo, že je na soudě, čili jemu se karma projevuje. A nikdy nevíme, jaký raneček karmy ještě sebou neseme a co nás postihne třeba ještě mnohem horšího. Takže stavět se nad trpící je odpornost. Naopak máme mít hluboký soucit s utrpením druhých, obzvláště pokud ho přijmou. A to je
právě to dilema. Utrpení je třeba přijmout, i tu nemoc, ale samozřejmě se bez nějakého lpění snažit o něco lepšího, o uzdravení, ale výsledek přenechat Boží vůli. Já už nějak moc kážu, že jo? Takže skončili jsme na prahu Kámaloky, když duše projde tím panoramatem, kde se promítá všechno, celý náš život, tak by se měla dostat do Kámaloky, čili očistce. Kámaloka, káma v sanskritu znamená soubor nižších chtíčů, nižších vlastností a loka je místo jako lokalizace a podobně. Čili místo nižších žádostí, kde podstata toho je, že čím jsme napadali druhý, tak se ocitáme v jejich kůži, v jejich nitru. Každá urážka, každý pošklebek, každý nevyslechnutí, ať už dítěte nebo starce, každá pomluva, nadávka, každý podraz, cokoliv, tam prožíváme tak, jak to prožívali ty adresáti. Proto se říkalo o někom, že je na pravdě Boží. To je ta skutečná pravda. A tam neexistují žádný, jako tady jsme zvyklí na svoje okecávky, všechno si omluvit. Já nic, to on. To já za nic nemůžu. Tam máme zbystřený svědomí a sami potřebujeme a toužíme poznat, co všechno jsme napáchali. A to je podstata očistce nebo Kámaloky a je to někdy velice těžký, když nám někdo neodpustil a je třeba ještě tady a my už tam, tak je to pro nás hrozně těžký. Kámaloka taky znamená, nebo v další období Kámaloky znamená, že procházíme svýma zlozvykama, chtíčema, ale nemáme tělo. Čili opět trpíme tam, můžou kolem nás defilovat dorty, pečínky, ale nemůžeme to pozřít. Můžou pro... No, nebudu všechny vášně rozvíjet, bylo by to hodně. A to všechno je pro nás zdrojem velikých muk. To je peklo. Nebo kromě jiného. Kdy máme svoje chtivosti, ale nemožnost je uspokojit. A teprve, až se tím unavíme, až pochopíme, že to je iluze, až nám svitne naděje, že je něco vyššího a třeba k nám k tomu i pomůžou pokročilejší bytosti, teprve pak je to odechnutí, ta úleva právě tou nadějí. A takhle procházíme různýma sférama Kámaloky. Někdy se to dá i vysvětlit, že jsou Kámaloky různých čtyř živlů. Čili třeba Kámaloka vzduchu znamená to, co souvisí s naší řečí, co vypouštíme do vzduchu. Jak jsme koho napadali, jak jsme někomu pochlebovali, jaký odpornosti procházely našimi ústy, jaký sprostoty, vulgarity jsme bez uzardění ze sebe vypouštěli. Kámaloka země je třeba materialismus, čili co všechno jsme tady pěstovali vyloženě hmotařsky, na čem jsme lpěli, podobně Kámaloka vody a čtvrtý život jsem zapomněl, to je jedno. Čili i takhle se dá ta Kámaloka trochu vysvětlit. Když už jsme se natrpěli dost
A právě když jsme z té kamaloky přijali určitý předsevzetí příště to napravit, a to předsevzetí si přineseme do další inkarnace formou toho tichého hlasu svědomí. To jsou naše předsevzetí z kamaloky. A opět to svědomí můžeme buď přehlušit, anebo následovat. Je to zase na naší svobodné vůli. Čili když už jsme se z kamaloky z toho utrpení dostali, tak máme možnost prožívat devachan. Po křesťansku se tomu dá říkat ráj nebo nebesa, ale ono to zní někdy trošku katolicky a tak kýčovitě, takže já radši zůstávám u toho devachánu. Tam nejenže prožíváme jako odměnu to, co jsme prožili hezkýho a dobrýho tady, ale dál pracujeme na své další inkarnaci. To, co jsme tady prožili, i kdyby to byla jenom chvilka čistého, vnešeného v umění, v přírodě, ve vztazích, v modlitbě, v duchovním studiu, pokud jsme to skutečně tady prožili, tak v devachánu se v tom můžeme úplně po libosti okoupat. Proto se někdy říká, že se koupeme v devachanských mořích a řeka, nebo řekách. Čili tam běží ten čas jinak a cokoliv dobrýho, krásného, ušlechtilého jsme si odtud přinesli, tak tam to můžeme nejen dál prožívat, ale dál to propracovávat a vštěpovat si, že i to chceme přinést do další inkarnace. Právě v devachánu nám pomáhají už i vyšší duchovní bytosti, protože ty už tam máme na dosah. V kamaloce zatím ještě ne. A když už jsme v devachánu pobyli dost dlouho, tak zatoužíme po další inkarnaci, protože skutečný pokrok můžeme dělat pouze tady na zemi. Tady je čas právě té sedby. Tady můžeme něco ovlivnit. Tam to poznáváme, tam máme svý předsevzetí, svý naděje, ale teprve po zrození můžeme ze sebou něco dělat. Proto inkarnace, čili vtělení ve hmotě, je obrovský dar. Taky ještě bych doplnil ke smrti. Jasnovici popisují, že duše, které prošly smrtí, na ní vzpomínají jako na úžasný zážitek, překrásný. Takže je naší hloupostí tu smrt nějak se toho bát nebo to na to proklínat. A když na konci toho devachanu, když už se nás zmocní touha zase něco napravovat tady na zemi, tak nám pomáhají duchovní bytosti zase třeba vyhledat správný rodiče. A to je někdy velice obtížný úkol. Ta duše lítá po země kouli rychlosti myšlenky a hledá vhodný pár, který by odpovídal i dědičností tomu karmickému předsevzetí. A zároveň to musí být pár, kde v okamžiku početí plus 9 měsíců by to odpovídalo horoskopu, který potřebuju. Takže někdy i ta vtělující se dušička, už když si vyhlídla ten budoucí pár, tak je už při nich při tom početí nebo dokonce v nich vzbuzuje tu vzájemnou touhu, aby k tomu početí došlo právě v té správné době, kdy by to po těch 9 měsících odpovídalo tomu horoskopu. Můžeme se opýtat? Ano. Kdy duša vstupuje do těla hned na začátku vlastně? No. Kdy vstupuje duša do těla? Ještě. Kdy, rozumíš?
Kdy vstupuje duše do těla? Jestli je to na různě jako početí a... Různý zdroje se mezi sebou hádají. Četl jsem sebejistý vyjádření, kde koho a odlišovalo se to, ale vzal jsem si z toho tolik, že duše je mimo tělo, ale už pozoruje i ten budoucí pár. Pozoruje i třeba ten zárodek. A v určitém období, a to nevím, neumím odpovědět, se stotožňuje už s tím zárodkem. Přičemž ani doba těhotenství těch 9 měsíců není náhodná, protože nám pomáhá 9 hierarchií nad námi. Anděle, archanděle, archeové, duchové pohybu, duchové formy, duchové moudrosti, pak duchové vůle, to jsou trůnové, duchové harmonie, čili cherubíni, a nejvyšší duchové lásky, serafíni. Čili každý měsíc jedna z těch hierarchií na tom zárodku pracuje. Ano. A když celá dítě narodí předčasně, moje dcera se už 5 měsíců pítala na svět, ledva jsme udrželi dokonce 7. Jestli to je předčasný národ, to tam jedna nebo dvě hierarchie chybějí. A ten člověk to má pak o to těžší, protože musí ty schopnosti, které by dostal darem, dohánět velice složitě prostřednictvím těch dalších hierarchií, ale samozřejmě s svým intelektem nebo svýma schopnostma. A někdy je to opravdu omezení tristní, ale protože toto se neví, takže ten člověk to sám o sobě třeba neví, že to má stížený. Ale zase to asi není taky náhodně, a to už bychom zase byli u těch minulých rozhodnutí. No, můžu se ještě zeptat, když jste zmínila paní Poučkovou. A paní Poučková říká, že duše si nevybírá rodiče, že to jsou průvodci a že ji musí nutit velice často, aby ta duše vstoupila právě tam, kde je to nějak předurčeno a kde se potřebuje vyvíjet, že to není výběr samotné duše. Souhlasím s tím, nebo ne? Já to řeknu takhle. Martička je strašně hodná holka. A když už jsme teda u ní. To poznání je v tom, nakonec zjistíte, že z každého toho učitele si vezmete jenom něco. I ti takzvaní učitelé, i ti nejlepší, mají své malé závislosti, své malé umanutosti, své malé připoutanosti. A jak říkal ten Ashin Otama, buddhistický vlastně učitel, dokud je to v lidském těle, tak to vždycky ještě trochu smrdí, což je nádherně vyjádřeno, připomenu to, že jsme-li v tělesnosti, máme jistý typ připoutaností. Takže může se vám stát, že u učitele, kterého máte rádi a kterého považujete za skvělého v mnoha ohledech, uslyšíte něco, co vám nesedí, co odporuje vaší osobní zkušenosti, anebo tvrzení jiného učitele, kterému také důvěřujete. A v tu chvíli vůbec si s tím nelamte hlavu a říjte se intuicí, srdcem a opravdu si vybírejte. Včera jsme to tady odpoledne slyšeli, stejně jsme to my, kdo si tvoří svůj svět. Takže vytvořte si ten svět, já přesně paní Martu Foučkovou jako nesmírně mám rád, byla jedna z prvních, která mi zaťukala takhle na stůl a řekla, tohle je, ten duchovní svět je větší realita než ten stůl, na který já tady takhle teď ťukám. Tak, ale na druhou stranu ona třeba měla až takovou jako averzi vůči sexuálnímu styku těhotné ženy. A vím, že o tom velmi plamenně hovořila, jaký to je hřích a jak to ubližuje plodu. A myslím si, že, teď pouštím se trošku na ten koupudu, ale
myslím si, že se tam opět mohlo promítnout něco jejího osobního. No, asi jo. No, no. Jo, prostě no. Těžko zase říct, že když prostě je plod a ti partneři se milují, no tak proč by ta láska nemohla být, je-li to provázeno opatrně a náležitě, i takto realizována? Ano, ona to... A to jsem si zrovna u ní uvědomil, že toto bude jedna z jejich malých umanutostí. No a když už teda tu Martu probíráme, ona jednou přijela do Písku na přednášku a to mi pak říkali, začala, vy vůbec nevíte, koho tu máte, ten Karel Funk, to je Mikuláš Aleš. A tak jsem jí pak pozval na pivo a s plným důrazem jsem jí říkal, neříkej o mně, že jsem Aleš, nejsem Aleš. A ona tak dojatě hlesla, když ty seš takový skromnej. A to mě trošku dopálilo, hned. To mě trošku dopálilo, tak jsem jí řekl, ale samozřejmě v nadsázce, neponižuj mě nějakým Alešem, když jsem Shakespeare. A ona takhle rozmrženě mě koukala a začala, no hele, on ten středověk, a tak jsem jí utěl, protože do půl minuty bych byl Shakespeare. Můžeme tady jenom ještě k předchozímu, zkusím pořád mikrofon, jestli se to povede špatně. Jenom ještě chce Eva k tomu vtělení, kdy ta duše jde. A řekni, z čeho vycházíš? Zapnout. Já samozřejmě vůbec netuším, o čem mluvíte, protože to vůbec neznám, ale z hlediska čínské medicíny je to úplně přesně stejně. To znamená, že duše běhá, nožičky si může uběhat. Z toho důvodu je třeba složité říct, že prostitutka, která náhodně otěhotní, že to je špatně, protože z hlediska té duše to může být naprosto správně. A dokonce jako čínská medicína velmi kvantifikuje. Takže vstup, tam se to nazývá zářící mysl, Shen Ming, ten duch, který vstupuje do těla, a ten duch vstupuje sedmý den. To stádium hmotné, které známe, se jmenuje morula, čili že je to taková jakoby malina, a do této konfigurace vstupuje dejme tomu ta duše nebo ten Shen Ming, a tato morula se zahnízdí v děloze. Takže to je první věc. Druhá věc je, že z hlediska čínské kosmologie nebo čínské medicíny tam vlastně dochází v univerzu, dochází výběru, přesně jak jste to říkal vy, to znamená, vybíráme si čas člověka a prostor, to znamená čas matku, otce a prostor. A poslední věc, která se mi strašně líbí, která tady nezazněla, ale mně to přijde úplně geniální. Děti se můžou vychovávat do 3 měsíců svého života. Ideální je vychovávat je vlastně hned, jak zjistíme, že jsme těhotní a těhotné. A do 3 měsíců svého života, protože ještě 3 měsíce po vstupu do normálního, my bychom řekli, pozemského bytí, nejsou koncipovány například meridiány. To znamená, že se nedají použít všechny terapie, které se používají na normální dospělého člověka. Takže jenom chci říct, že je nádherný, že já se tady dozvídám úplně z jiné strany něco, co vlastně znám desítky let z hlediska té čínské medicíny. A mimochodem, mám hroznou radost, že vás vidím, protože já jsem z Jarotic. Co jste? Z Jarotic. Odkaď? Jarotice. Hele, sousedka, já jsem z Jarotic. No. Takže děkuju. Ještě bychom probrali ten banální pojem pohřeb. Protože to, co se dneska dělá jako zvyky, to mělo hluboký význam. Třeba zvony při pohřbu měly čistit atmosféru od zlých duchů. Čili my můžeme říct od elementálů i té lítosti. Věnec na hrobě byl kruh, čili poukaz na reinkarnační koloběh. Na to, že nemusíme truchlit, protože ten zemřelej udělá kruh a zase se vtělí. Zrovna tak svíčka. Kdysi za dávných Slovanů
na hrobě planuly veliký ohně. Protože to bylo něco jako, řečeno po našem, meditační pomůcka, kdy jsme toho zemřelého chtěli situovat do tepla a světla lásky. Ten oheň je teplo a světlo, měl ohřívat toho zemřelého, čili byl to úžasná pomůcka, jak toho zemřelého obalovat hřejivostí světla, tepla, lásky. Církev to postupně omezovala, až nám z toho zbyly smuteční svíčičky. A to je pořád ten symbol toho ohně. My děláme, všimněte si, spoustu zvyků a nevíme proč. Když za někoho zapálíme svíčku, ať už doma nebo na hrobeček, tak jsme ty zvřární příbuzní, který vědějí, co se sluší a patří. Tetičky by nás pochválili, až přijdou další na ten hrob, tak budou vědět, že jsme to tam dali my, že jsme ty vychovaný, ale nenapadne nás to nejzákladnější, že bychom toho zemřelého měli tím teplem a světlem ty svíčičky trošku prozářit, protože on to určitě potřebuje. A je to jednoduchý, opět nemusíme být žádný mystici nebo ezoterici. Můžeme to dělat každý, protože trošičku lásky a naděje je v každém z nás, jinak bychom tu nebyli. A těch zvyků bylo mnohem víc, zrovna tak třeba pohřební hostina. Ono to vypadá cynicky, když napřed, já říkám, pohřebčani, jako svatebčani, tak pohřebčani truchlej na hřbitově, hraje tam smuteční dechovka a sotva vypadnou, tak dechovka spustí a ten ptáček, jarabáček a jde se do hospody na hostinu. A když si ta hostina právě symbolizovala, že přejeme všechny dobroty duchovní tomu zemřelému. Ono to je takový snadný alibi, že si se rozšoupneme a má to nějaký ušlechtilý účel, nebo mělo, teď už ani ten ušlechtilý účel ne, ale přiláká to lidi na pohřeb, protože bývá na pozvánce bohatá hospoda, hostina v hospodě na růžku. Takže tím asi bychom pro dnešek skončili. Nevím, kdy a jaký bude pokračování, ale můžu říct, že mi to bylo velice hezky a že děkuju za milý souznění a někdy zase někde naschledanou a naslyšenou a naviděnou. Igor mi říkal, ať si tam ten papír neberu. Já si ho vždycky beru. A stejně se na něj nepodívám. A nakonec má pravdu zase ten Igor. Přátelé milí, Karle, děkujeme za nádherné lidské a poučené povídání, kde pozoruhodně čerpáš z jakési syntézy, jak vlastního životního poznání, tak i z toho setkávání s moudrými lidmi, setkávání, která s jakousi utkvělostí už od svého mladého věku vlastně si dělal. Takže velký respekt, velké poděkování. A ty si tam, prosím tě, řekl teďko v závěru jednu nádhernou věc, že každý z nás má šanci vygenerovat aspoň malý díl laskavosti, aspoň malý díl hřejivosti, lidského tepla. A že s tím možná i někdy hazardujeme, nepoužíváme to. Ale my máme ty,
jakoby malé možnosti, ale pak se občas narodí jedinci, zvláštní, úžasní, fantastičtí, kteří disponují obrovskou silou. A já zvu naše přátelé Danu a Aleše Huskovi a jejich přátelé, aby nám ještě před obědem povyprávěli a mu udělali... Potřebujete malinkou pauzičku? Dobře, ale poprosím malou, ať se nerozpadneme. Děkuju. Takže maličká technická a pokračujeme podle programu. Děkuju.